Tak prdel, prdel, už si tam štěloj, prdel. Levá jednou kontra. Tam hoď, prdel. Auto předu! Levá jenom! A k fobě! Levá rovnic, levá kontra. Levá stop, levá kontra. Dopředu! Levá stop, levá kontra. A už, už! A všichni kontra. Hrábně si do tej hory! Pravá kontra. Pravá kontra taky. Kormidloj! Thank you.
levá ještě jednou chce? Ne, pravá už kontra, pravá už kontra. Tak, jednou kontra, stačí. A pomalu kontra pravá. No, kontra. Všichni kontra. Kontra. Šáni si tam do té vody. Top. Tři. Tak, už musíme je kontra. Levá musí jet, levá kontra, levá kontra. Všichni kontra, všichni kontra. Všichni kontra, jedem. Šupák a jsme tady. Levá jednou před. A kontra. Pravá kontra. Pravá kontra. A všichni kontra. Stej je. Tak. No, to je ono. Levá dovnitř, pravá kontra. Línej si to. Před levá, pravá lego. Pravá před. Levá, lego. Všichni už. Všichni kontra. Hrábni si tam do toho vracáku. Tam hrabu. Ale jak máš to pádlo, nehrabeš. To pádlo máš rovno být. Já jsem nemohl, takhle jsem byl. No to je špatně. A normálně mi to, teď mám do luku, podívej, jak ho mám pohodlit. Levá kontra. Hrábni si tam. Chci si to řídit. Šáni si tam. Já chci ke břehu, já nechci tam, já chci ke břehu. Tak. Do prdele, vidíš, ještě musí se to ještě víc přitáhnout. Ještě víc si to přitáhni, tak to je ono. Levá stop. Levá do raftu. Levá kontra. Do raftu. Drží kontra. Levá stop, dohodí. Levá kontra, pojď levá kontra. Levá kontra ještě. A pravá. Levá stop. Levá stop. Všichni kontra. Ne, nemůže všichni kontra. Tak pravá kontra. Okej, se tam jedeš. Přijde proud. Přijde. Hrábni si tam. A už ti musí levá zabrát. Levá. A pravá vyprout. Tak jedem. Na druhou stranu. Tak, kontra oba. Pravá do člunu, levá kontra. Levá do lodí. Pravá kontra. Pravá stop, levá kontra. Šáni si tam. To je to mělo přijít dřív. To je přesně ono. To je záběr. Levá stop do lodí. Stop, levá před. Vydej si ten nájezd. Nájezd si říct. Opačně to pál. Levá do lodí, pravá kontra. Výborně. A otoč je, už je otoč. Pravá stop, levá kontra. Ne, ne, ale pravá nemůže, už jsme natočeni. Tak, levá kontra, pravá do lodí. A ty pravá, pravá kontra, pravá kontra, levá kontra. Levá kontra, levá kontra, levá kontra. Pravá do raftu. Pravá do raftu, levá stop, pravá kontra. Tak se chlapej zaleze. Levá kontra, levá kontra. Všichni před. Levá jednou kontra. Výborně. Levá kontra. Před. Pravá jednou kontra. Před. Pravá kontra. Levá kontra taky. Jedem. Uj, dobrý. Levá stop. Levá do raftu. Pravá kontra. Všichni před. A můžeme všichni kontra. Jedem. Ještě kontra. Všichni kontra. Pojďme. A je ono, to je ono. Lego. Levá stop. Do raftu. Pravá stop, levá před. Všichni před. A nebo pod mostem taky. A to nevíde. Pomoj si. Pravá kontra. Pravá kontra. Pravá stop. Všichni kontra. A to si vyšel. Hop. A hop.
hop. Super. Stop. Všichni kontra. Všichni kontra. Všichni kontra. Ještě dole, ještě dole, ještě. Všichni. Ještě dole, ještě dole. Dole, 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 dole. Vydrž, vydrž. Lego, lego, lego. Teďka kontra. Všichni kontra, všichni. Hop, hop. Vypni hop. Pravou, vypni pravou. Pravá, stop. Jo. Dobrý. Musíme vyjet. Vyjíždíme, vyjíždíme. Pravá rovnic. A levá kontra. Tak a všichni dobrý, před. Stop. Tam. Levá kontra a všichni kontra. Výborně. Pravou už musíš vypnout. Pravá, stop. Vidíme, jak když pravá přestala, jak to najednou šlo lehko.